Krásné dopoledne na vlnách dvojky, právě začínají blízká setkání živě. A to živě bude takovým dnešním leitmotivem, protože dáma, která je teď mým hostem, se v tomto druhu vysílání cítí jako doma. I když jsem jako herečka zvyklá hrát živě pro diváky, představa živého vysílání pro mě není úplně příjemná a bude mě tady zajímat, jestli se tahle adrenalinová kratochvíle dá natrénovat. Navíc živé moderování, o kterém bude dnes řeč, je v mnohem specifické a nemůže ho dělat úplně každý. Ovšem v případě, že jste pohotová, sympatická, zodpovědná, profesionální, flexibilní, schopná reagovat na nečekané změny, fotogenická a navíc vypadáte jako Miss World. Je logické, že se v tomto oboru stanete hvězdou a už 10 let patříte k moderátorské špičce zpravodajských relací. Mým dnešním hostem je moderátorka hlavních zpráv televize Prima a CNN Prima News, Klára Doležalová. Klárko, dobrý den. Dobrý den, děkuji moc za pozvání a půlku těch vlastností nemám, Teresko. Ale děte, to jste určitě mě přechválila. Ne. Klárko, já jsem jako malá vždycky četla ve vaně texty ze zadních obalů šamponů. K tomu jsem držela sprchu jako mikrofon a mluvila jsem do něj. Takže později se mi to jako herečce a moderátorce docela hodilo. Co vy, jako dítě, jako malá jste třeba nepřečítala rodičům úryvky z Černé kroniky nebo něco podobného? Ne, tak já jsem taky vlastně vystudovala herectví, ale já jsem dítě muzikantů. Tatínek solista opery Národního divadla, maminka houslistka. Tehdy za toho hlubokého komunismu to byl krásný život, protože vlastně ta muzikantská oblast nebo ta skupina těch lidí kolem, ty umělci, tak ty vlastně nám dávali takovou jako určitou vnitřní jako svobodu, která jinak okolo nás nebyla. Takže bylo to hezký dětství a já jsem samozřejmě chodila na klavír, chodila jsem na balet, na hudební nauku, takže měla jsem tuhletu průpravu a směřovala jsem tím směrem. Směřovala jste k tomu, že dnes tady vysíláte zprávy, že zprávy, a vysíláte je skutečně. Tak to vůbec ne. Dneska. Ano, dneska vysílám, ano. Takže ano. Zamávám. Ano, na obrazovkách uvidíte, ale v tuto chvíli uslyšíte mého dnešního hosta v blízkých setkáních, moderátorku zpráv na CNN Prima News Kláru Doležalovou. Živě. Jak jsem zmínila na začátku, dnešním leitmotivem v blízkých setkáních bude slovo živě, myšleno jako živě v éteru. Co si budeme říkat, při takzvaném živáku se může cokoliv zvrtnout. Člověk se třeba přeřekne, sám se tomu začne smát a ostuduje na světě. Tak by mě zajímalo, jak je na tyto situace vytrénovaná moderátorka hlavních zpráv televize Prima a můj dnešní host Klára Doležalová. Stalo se vám někdy něco podobného, Klárko? Určitě se mi to stalo, dělám to 10 let, takže to by bylo divné, kdyby se to nestalo. Ale já jsem to jako tak přenastavila v té hlavě, že si říkám, jako, že my jsme jenom lidi a lidi u těch obrazovek taky vědí, že jsme jenom lidi, takže myslím si, že tohle je zrovna věc, kterou vám ten divák odpustí, když se prostě přeřeknete, prostě jste jenom člověk. A to se může stát. Samozřejmě, že to nesmí být jako v každé druhé větě a v každém studiu, ale když se to stane, tak se to prostě stane. Dobře, přeřek, to se stane i hercům, známe to, ale já si myslím, u toho živáku se může stát spousta bizarních věcí. Já nevím, jsou takový hlouposti, tam je, jako spadnete ze židle, nebo já nevím, co, proletí moucha, sedne vám na hlavu. Já se vždycky ptám, no moucha je výborná ve studiu, to určitě znáte, moucha ve studiu, to je jako masakr. Ještě jsme ji tady neměli, teda letos. Ale Karel, já jsem se, jako Karla Voříška, jsem se jednou ptala. Já jsem říkala, prosím tě, a co jako před lety, jo? Co mám dělat, když prostě mi teďko jako zhasne mi čtecí, nemám to v papírech, teď tam je nějaký studio, tohle. Já prostě najednou v tu chvíli prostě nevím, co mám říkat, co mám udělat. A Karla se na mě podíval těma modrýma očima a řekl, no tak omdli. Ano. Takže asi tak, já to mám jako pořád v hlavě, kdybych nevěděla, tak omdlím, jo. Počkejte, mám tam Karla. Vám se nikdy nestane, Kláro, že by vám vyplo čtecí zařízení? Jo, samozřejmě, to se stává. No, tak, ale a nebo vám tam běží něco úplně jiného, než máte říkat. Jo, že tam jako oni tam jedou nějaký úplně jiný studio, ale tou peckou do ucha vám z režie říkají, že jedeme úplně něco jiného. Takže vy musíte rychle zareagovat a musíte jako předsvaknout, ideálně to říct z hlavy, jestli si to pamatujete, protože zase jo, spousta lidí jako si říká, proč tam vlastně máme to čtecí. To je strašně důležitá věc. Hlavně kvůli času. Protože vemte si, že když něco říkáte z hlavy,
tak než to opíšete, nebo jak to řeknete, tak to, natáhnete ten čas na dvojnásobek. Navíc, oni vás z té režie nemůžou změřit, protože nevědí, jak dlouho budete mluvit. A ty zprávy mají úplně přesnou stopáž, to je na vteřinu. Tady taky. No. Tady bychom měli tak mluvit když tak zastavte. Ne, to je dobrý, ještě minutu a půl bychom měli jo, takže mluvit. To je, kvůli tomu ano, je to samozřejmě ano. Důležitý. Jo. A taky vlastně my k těm zprávám přijdeme někdy odpoledne. A máme jich tam třeba, já nevím, teď já nevím, třeba 25, jo, nebo 30. No tak naučte se za hodinu 30 jako studií naspaměť, to jako nejde, že jo. My se akorát stačíme vlastně podívat do těch reportáží, aby jsme věděli, o čem to je, co se řeší a tohle. Pak si ty studia upravíme, tak aby jsme jako tomu divákovi to nejlíp podali, aby jsme neřekli úplně všechno, co tam bude, ale uvedli vlastně pardon, tu reportáž. Zeptám se studia, jak je to myšleno, že to jsou ty texty, to jsou ty naše texty, tomu se říká studia. A jenom aby, to, abychom je věděli, studiu, abychom vlastně. Věděli, co je ve studiu, jsou jo. Studia. Aha, dobře. To, co se říká ve studiu, no. Takže vlastně my to jako upravíme, no ale potom vlastně to čtecí potřebujete, protože jakmile začnete improvizovat, tak to je nezměřitelný. Ano, to je pravda, to jsme si mohli zeptat pana Duška třeba, který improvizuje velmi rád a je v tom hodně dobrý. No tak určitě ve zprávách na improvizaci příliš prostoru není, ale když jste třeba začínala úplně poprvé s těmi zprávami, to bylo pro vás i poprvé živě? No, já jsem už moderovala nějaké živé pořady. Zaprvé jsem byla hlasatelkou v České televizi. No tak to jde živě, že? Ale to jsme tehdy předtáčeli hodně. Mm-hmm. Tehdy to, jako šlo to i živě, ale většinou jsme předtáčeli. Ale dělala jsem třeba, moderovala jsem nějaký festival dokumentárních filmů, to šlo živě na dvojku, nebo koncert jsem moderovala. Takže už trénink nějaký byl. Na české televizi. Trénink nějaký byl, ale samozřejmě to není, jako, to není stejný. No. Není to stejný. To zpravodajství je speciální odvětví. No a tak dneska můžete odpočívat, Kláro. Sice jdete živě. Ale jenom chvíli. Ale jenom chvíli a v Českém rozhlasu. Televizní zprávy, to je pro spoustu lidí velké téma. Pamatuju si třeba, jak moje tchýně musela vždycky vidět zprávy na všech televizích. A pak je komentovala, srovnávala, no prostě tím úplně žila. Zajímalo by mě, jak to má se sledováním zpráv můj dnešní host, moderátorka hlavních zpráv televize Prima Klára Doležalová. Kláro, když nevysíláte, koukáte na zprávy? Nejvíc je otvírám v mobilu. Já jako čtu si všechny možný servery, abych byla v obraze a dělám to i na dovolené a je to prostě takové postižení, no, že člověk jako potřebuje být pořád v obraze. A potom vlastně, když se vrátím z té dovolené, tak jako naskočím a vím, o čem je řeč. Jako pro mě je noční můra, že budu jako někde něco číst, o čem nic nevím. No, to jako nerada. Být v kontextu, jako... To jako nikdy. No, přesně. Já teda, takže sleduju. Já to nemám jako náplň pracovní, takže na televizi moc nekoukám na zprávy, už vůbec ne, protože jsem zjistila, že mě to stresuje. Nestresuje vás to sledování těch zpráv? Koukejte na mě, já se na vás budu usmívat a nebude vás to stresovat. To se právě a mimochodem s Karlem jako snažíme, jo, dát tomu určitý jako nadhled. Ne nadsázku, to nejde, ale nadhled, jo, že vlastně říkáte, že se stalo něco prostě tohle špatně a tohle je negativní a tamhle se stalo tohle, ale vlastně jim to říkáte těm lidem s takovým jako nadhledem, protože je to normální, je to život a vy stejně žijete ten svůj život a máte svoje starosti a jo, aby ten člověk nebyl, nekulíme na ně oči a nezvedáme obočí a prostě, jo, takhle, no. Zmínila jste Karla, Karel Voříšek, jste 10 let. Ano, 10 let jsme partneři. Vám údajně spolupráci s Karlem Voříškem vyvěštil jasnovidec, je to tak? No, je to tak. Jak to bylo? No, je to hrůza. Já mám doteďka husí kůže, když se na to vzpomenu. No, já jsem před mnoha lety, to je možná třeba 20 let už, no, nebo tak nějak 18-20 let, jsem dělala konkurs do jiné televize na zprávy za onemocnělou odevší na, to je krásné slovo, na mateřskou Janu Adámkovou. Takže jsem měla jakoby být partnerkou Karla Voříška. A byla jsem na tom konkurzu a teď konkurs skončil a já jsem odjela do Srbska, do Bělehradu a tam máme kamaráda jasnovidce. A já mu říkám, tyhle, já jsem dělala takový konkurs, jako to by byla krásná práce. Můžeš mi říct, jestli to klapne nebo ne? A on říkal, jo, ukaž mi nějakou fotku. Tak já jsem našla fotku Karla Voříška na mobilu a ukazuju mu Karla Voříška. Říkám, hele, vidíš, to je ten jako partner. A on říkal, jo, s ním budeš dělat zprávy. No já jsem přijela a říkám, ježiš, tak ono to asi klapne, no to je neuvěřitelný, jo. No a pak to dostala Markéta Fialová, to místo.
A já jsem říkala, takže už nikdy, nikdy se tě nebudu na nic ptát, protože ti prostě nevěřím, podívej se. A on říkal, no ale já tě tam vidím, no, já tě vedle něj prostě vidím. Jenomže on nevidí čas. On to jako vždycky říkal. On říkal, já vidím, co se stane, ale nevidím on kdy. On vidí výjevy. No a potom se to jako vážně stalo, takže já jsem měla úplně jako husí kůži. Tak jste se mu omluvila zpět? Ano. A do teďka se mu v duchu pořád omlouvám. Ano. Jak to bylo hned na začátku s Karlem Voříškem? Sedli jste si úplně od první minuty? Jo, jo. My si s Karlem sedíme od první minuty, protože my máme nějaký jako společný mozkový vlny. My jsme jako naladěný prostě na jednu vlnu. My si rozumíme jako i nonverbálně, i očima, my se domluvíme. My jako ve vypjatých situacích, ve stresových situacích, kdy se musíte ve vteřině o něčem rozhodnout, my se na sebe podíváme a víme, co ten druhý chce říct, nebo co udělá. Jako neumím to popsat, proč to tak je, nebo neumím na to jakoby přijít, ale je to zvláštní. Jediné, co my máme vlastně jakoby společného, je, že jsme zrozenci vach, oba dva. Takže myslíme si, že to bude asi tím, že si jako rozumíme ve spousta věcech. Jo, a tak se tak jako známe a je to v tom partnerství, v tom živém stresovém vlastně jakoby vysílání, je to strašně dobrá věc. No určitě, je to něco jako herecký parťák, moderátorský parťák. Je to prostě parťák do života, do práce a je skvělý, že jste ho našla, že vám ho váš kamarád vyvěštil. Ano. A my si dnes v blízkých setkáních povídáme díky tomu s moderátorkou zpráv Klarou Doležalovou. Dnes pronikáme do zákulisí její profese, která na první pohled vypadá jednoduše. Ale tak jednoduché to asi nebude. Laik by mohl Klárko říct, že večer přijdete do práce, hezky vás nalíčí, učešou, pak se hezky oblečete, že jo? No a přečtete, co máte na tom papíře nebo na tom čtecím zařízení, ale vy už jste to tady naznačila, že tak snadné to není. Tak co všechno musíte udělat, když přijdete a v kolik vlastně vy jdete do práce, nejdete tam jako tohle, půl sedmí, tohle vždycky, když mi někdo řekne, tak si vzpomenu na mýho tatínka, který je solistou, už je teda v důchodu, ale je solistou opery Národního divadla. A jedna naše tehdejší sousedka v domě, která byla taková trošku ukřičená, tak mu jednou jako vpálila. No prosím tě, ty přijdeš do toho divadla, si tam zaspíváš, schrábneš za to peníze a jdeš domů. Co to je za práci? To je přesně ono, jako. A vy vidíte, co je zatím strašný práce. No proto že? Vás tady, Klárko, máme, takže tak nám řekněte, co ono to takhle, jako od té doby vlastně vím, že žádnou profesi nemůžu takhle jako bagatelizovat a prostě to jako nejde. No, co to všechno obnáším, tak já myslím, že lidi už asi jako vědí, protože my, jak máme ty sociální sítě, tak to všechno sdílíme, jak to vypadá v zákulisí těch zpráv. Je to o tom, že vlastně je tam ta příprava, jako jasně, oblečení, make-up, no a potom zasedneme k tomu programu, který už je předpřipravený. Reportéři, když natočí svoje reportáže, tak to musí všechno dát do programu, který se jmenuje Octopus, to se jmenuje jako chobotnice. A tam my potom vlezeme a máme tam vlastně nástřel těch našich jakoby textů, takže my si pročítáme tu reportáž, díváme se a upravujeme si ta studia. No potom je zase nějaká úprava v maskérně a v kostymérně a ještě se natočí upoutávka na ty zprávy. To je většinou jenom zvukově a potom se jde do studia. Vlastně. Musíte si třeba tu reportáž i nějak jako dohledat na internetu, víc o tom někdy, rozvědět, ano, ten kontext někdy je to jednoduchá věc, tak jako to přečtete, víte, o čem to je, jo, a někdy já si ještě hledám jako na internetu, nebo ještě si ověřuji, jestli opravdu třeba to číslo tam, co tam je nějaké uvedené, jestli je správně, jestli ta výslovnost toho jména je takhle, jestli teda ten člověk je opravdu docent inženýr, jestli jsem tam ty tituly dala dobře a takový, tak to vlastně všechno musí člověk ještě jako překontrolovat. A ještě tam máme korektora jazykového, který to ještě po nás kontroluje, aby tam nebyly nějaké chyby. Případně s ním ještě řešíme třeba jako češtinu, protože čeština je ohromně těžký jazyk a někdy se člověk do toho zamotá, takže ještě s ním jako řešíme třeba tyhle věci. No a potom přijde ta minuta M. Jak to probíhá? Tady se rozsvítí červená a mluvím. Je to stejné u vás, že se rozsvítí červená? Ano, rozsvítí se červená, musíte mluvit. něco mluv. No, je to tak, že přijdeme vlastně do toho studia, zasedneme, dostaneme pecičku do ucha, z režie zkoušejí, jestli se slyšíme. Ano, slyšíme se, ahoj. Jo. Přijde tam rekvizitář, přinese nám vodičku tam, máme tam ty tablety, tam si to otevřeme, ty naše programy. Přijde znova kostymérka, maskérka nás kontrolovat.
Pozdravíme se s kameramany, my tam máme roboty taky, kamery roboty. Aha. Ty nezdravím, jo? Jenom ty živý. Ale, takže vlastně s nima máme komunikaci, no a potom už jenom z režie nám dávají pokyny. Tak už jedeme za 10, za 5 a pak je znělka, už víme. Vy jste tady zmínila tu kostymérku. V nějakém silvestrovském sestřihu televizních zpráv jsem viděla, že moderátoři jsou od pasu nahoru elegantně oblečení a třeba v těchto vedrech od pasu dolů mají bermudy. Jako ano, ano, to bývalo, jenomže my teďko máme vlastně některá studia u plazmy, takže musíme vstát, musíme jít k té plazmě a jsme tam vidět celý, i s botama. Pozor, tak no, vy už takže děláte všechno. Nehrozí, takže tam, no, tam už musí, jako, musíte mít i punčošky jako v barvě a tak. Mm-hmm. No, vy jste tady vlastně říkala, že dokonce máte živé přenosy s někým dopole, třeba nějaká reportáž. No, máme, samozřejmě v rámci těch zpráv jsou i živé rozhovory, mm-hmm. Které vedeme ze studia s někým v terénu. Mm-hmm. Buď je tam reportér, kterému předáme slovo, anebo potom ten rozhovor vedeme sami, že jo? Takže máme tam politiky, máme tam různé experty. No a někdy je tam člověk úplně jenom, který souvisí jako s tou věcí, ale není vůbec zvyklý jako mluvit na kameru nebo mluvit prostě, když se na něj rozsvítí červená. Takže to jsou potom jako vtipné situace, protože někdy se ten člověk třeba zarazí a nic z něj jako nevypadne moc. A nebo se zase naopak jako rozpovídá a my ho musíme přerušit, protože samozřejmě do toho ucha vám říkají jako už to ukonči, jako, nebo za 10, nebo jo, prostě my máme, že ho přesný čas. Tak je to jako, pro mě je to vždycky hrozně nepříjemné, já třeba, všimněte si, že když je tam rozhovor třeba s Andrejem Babišem, tak já předávám kolegovi Karlovi. Protože Andrej Babiš se vždycky rozpovídá. A my máme vždycky jako pokyn do ucha, že ho máme přerušit, jo? Protože prostě čas běží a potom by se museli vyhazovat jiné reportáže, aby jsme jako tu stopáž stíli. No a zkuste přerušit Andreje Babiše, to prostě nejde. To já ani zkoušet nebudu, ale přeruším Klárko vás, i když nemám žádnou pecičku v uchu, protože náš čas pro tento vstup vypršel a my tady probíráme s mým dnešním hostem, s moderátorkou Klárkou Doležalovou, její profesi a já bych se ráda vrátila trochu zpět v čase, no tak trochu, konkrétně o 30 let, ale to až za chvíli. Už tady o tom dnes byla řeč, ale jako milovníka opery mě zaujalo, že můj dnešní host, moderátorka Klára Doležalová, k ní má hodně blízko, protože Klárko, zmínila jste, že váš tatínek byl solistou Národního divadla, maminka houslistka. To vás samozřejmě ovlivnilo. Jaké bylo dětství v takové muzické rodině a proč jste se vlastně potom vrhla na to herectví? No, já už jsem to zmínila, že vlastně, když jsem vyrůstala v té totalitě, tak ten umělecký svět prostě poskytoval určitou formu jako svobody a odreagování a ten svět mezi umělci byl barevnější. A já jsem v něm vyrůstala a věděla jsem, že z něj určitě nechci vylézt nikam pryč. Takže rodiči mě připravovali od dětství, chodila jsem na různé kroužky, na klavír, na balet, na hudební nauku a potom i na sólový zpěv. A vlastně mě jako připravovali pro budoucí nějaké umělecké povolání. Já jsem nakonec hrozně se rozmýšlela mezi zpěvem a herectvím. A nakonec vlastně zvítězilo herectví. Byl by to ten klasický zpěv? No, klasický zpěv. No. Já jsem tady měla sopranistku Národního divadla Janu Siberu jako hosta a tu už v 5 letech postavil tatínek na jeviště v Madame Butterfly. Váš tatínek něco takového neskoušel, jo? Třeba v 5 letech. Ne. To já zase takhle brzo jsem ještě jako, jsem asi takhle ještě dobře nespívala. V 5 letech. To byla role, která nespívala, ale prostě potřebovali jo, dítě. Takhle. Takže tam uplatila. No já jsem trošku na těch jevištích vyrůstala teda, samozřejmě s rodičema. Na zkouškách ale, jste byla. Asi, ale nikde jsem asi takhle úplně jako dítě neučinkovala, kromě těch baletních představení samozřejmě. Tam jste učinkovala? No, ale klavírnější koncerty jsme taky měli. Jo, myslíte jako baletní ty školní představy? Ano. Ne, že jste vystoupila. Někde. To bychom museli změnit. Vy jste se teda tomu herectví nevěnovala dlouho, protože náhoda či osud tomu chtěli a dostala jste nabídku na moderaci slavné a legendární soutěže České televizi o poklad Anežky České. Moderace je úplně jiný obor. Měla jste k němu tehdy respekt? No, já vás jenom trošku musím poupravit. Já jsem to vlastně tehdy jako nemoderovala. Moderátorem byl Marek Eben. A já jsem tam byla jako jeho asistentka. Jo? Byla to role asistentky. Samozřejmě, že v průběhu času mi začínali i psát více textů a už jsem potom začínala i jako sama mluvit. Takže vlastně už jsem byla potom vnímaná jakoby moderátorka, ale pořád jako v takové submisivní pozici vedle Marka Ebena. No tak
na začátek se to hodí. Jako no zase, 100%. Představte si, že byste to musela celé moderovat. Tak to by přece nebylo takhle, já bych to měla ráda. Já jsem takový střelec, jako já ráda skáču do vody. Možná, že by mě to jako naučilo a otrkalo mě to ještě víc. A nebo dřív. Ale samozřejmě tohle byla krásná škola, protože jsem se dívala na toho Marka, jak to dělá, a okoukávala jsem spousta věcí od něj. V čem si myslíte, že je tak unikátně a dobrý moderátor? No, já si myslím, že to je úplně jasný. Je to v tom, že on je on. On se do ničeho nestylizuje, on nechytá žádné pózy, on je prostě maximálně přirozený a samozřejmě je vždycky připravený, perfektně. To jsem já i potom pochopila v průběhu let, když jsem dělala spousta akcí, moderovala jsem spousta živých akcí, že vlastně jako alfou a omegou je ta příprava. A potom, když jste perfektně připravená, tak vlastně můžete i improvizovat. Můžete si s tím jako i hrát a máte už jako, máte to sebevědomí, protože víte, o čem to je. No a jste připravená. Takže tohle jsem se vlastně jakoby od něj naučila a pak samozřejmě takovou tu, jako tu noblesu a ten humor, který tam musí být. No, myslím si, že jste nemohla mít lepšího učitele. Já si taky myslím. Ano, můj dnešní host je moderátorka Klára Doleželová. Vlastně bych měla říct Klára Doleželová Maximovič. Ano. A proč Maximovič? O tom si řekneme až po písničce. Ještě než se s moderátorkou Klárou Doleželovou dostanu k jejímu druhému příjmení Maximovič, které vyvdala, je třeba zmínit i vaši modelingovou kariéru. Kláru. No jaký to byl pro vás svět? Jděte to jako minulý století. No, tak nějak se to asi krylo s tou Aneškou, ne? Je to takový... Takhle, je to zajímavý období, zajímavé období mého života, protože to bylo těsně po revoluci a ten svět se tady strašně rychle začal měnit a začaly sem najíždět ty cizí štáby a natáčeli tady hromadu spotů, protože to bylo pro ně levné, že, co si budeme povídat. A ten celý štáb jako český, co oni si brali a plus modelky a herečky a takový, tak samozřejmě byli jako nesmírně šikovní a oni to měli za pár peněz. Takže tady se strašně natáčelo a nás, jakoby modelek, bylo hrozně málo. Těch agentur modelingových bylo málo, teprve vznikaly, jo. Takže té práce bylo strašně moc. Takže já jsem se strašně otrkala, protože jsem hrozně moc točila spoty. Já jsem hlavně v té modelingové práci točila reklamy. A všechny šly ven. A jenom hrozně malý zlomek z toho jsem viděla. Já jsem se vůbec jako neviděla nikdy. Ale natočila jsem toho strašně moc. Takže jsem se vlastně naučila pracovat s kamerou, naučila jsem se, jak fungují jednotlivý profese v tom štábu natáčecím. Taky to byla krásná škola. No. Vy jste svého tehdy budoucího manžela potkala na castingu. Ano. Tak by mě zajímalo, vyšel tehdy ten casting, no, nebo jenom v uvozovkách to manželství? Ale tam jsem byla jako herečka už na tom castingu, protože on byl producentem filmu. Tehdy vlastně jeho profese byla jako filmový producent. A já jsem s ním měla pohovor. No, a ten pohovor se nějak protáhl, asi na 5 hodin. No, vy jste ho prý tady, tam by během písničky řekla, vy jste ho vlastně očarovala tím, že jste mluvila srbochorvatsky. Ano, já jsem na něj vlastně spustila srbsky. Ano. A tím jsem ho asi, myslím, očarovala. Doufám, že teda i něčím jiným, ale tím určitě taky. A tak nějak tam jako přeskočila jiskra, no. No tak očividně byl ten casting osudový, protože ano. Jste spolu krásných 21 let, máte společně... Víc, počkejte, my jsme spolu 22 let manželé. Tak 22, ano. 22 a jsme spolu asi 25 let. No vidíte, už nás doháníte, s mým partnerem jsme 30, jo, no. Je, tak to je krásné. Jsme vám v patách. Manžel je Jižan, jak jsme tady řekli. Ano. Vy máte tedy jižanské kořeny, umíte. Ano, taky. Jako babičku? Ano, babička Srbka. Babička Srbka. To není náhoda, Kláro, to mi neříkejte. Není. Jak doma mluvíte? Česky nebo srbsky? Nebo když se hádáte srbsky? Hať Matilka. To vám řeknou všechna manželství... dvojazyčná, že se to tak jako různě kombinuje. Různě se to kombinuje a nejlepší je, že naše dcery obě chodí na bilingvní školy, takže oni spolu třeba mluví anglicky. Jo, takže mezi sebou. Aha. Takže my mluvíme jako česky, srbsky, holky anglicky. Tak jako, jako když někde takhle sedíme v restauraci, tak nás lidi zírají a říkají si, oni nejsou asi normální úplně. No, je to opravdu, když jako, sedíte v restauraci, poligloti. Vidíte ty české muže, srovnáte to s tím Balkáncem. Do toho se nerada pouštím, do tohohle tématu. Je to kontroverzní, jo? No, protože aby mě někdo jako za to nějak jako nenadával. To je, jako... Čili by to bylo negativní, kdybyste se k tomu vyjádřila. Jakože... Ne, to určitě ne, ale jako já mám vrozený ten jižní temperament, já tam mám ten gen z toho Srbska a já jsem samozřejmě podvědomě tíhla prostě k tomu jihu. A je to jako logické, že prostě jsem se nakonec vdala
za Srba, protože prostě jsem vrátila jsem se ke svým kořenům. To je hezký. No a dcery bývají po tatincích, jak je to s jejich temperamentem? Je tam. Zvlášť u té mladší dcery, no. Ale ono to není jenom, temperament není jenom, jako, že jste jako živá a že mluvíte na hlas a že, že jako reagujete třeba, jako, že křičíte a házíte talíře. Temperament je i o vlastně schopnosti jako radikálních řešení a vlastně o takovým jako prožívání, jo, emocí, že jo, mnohem větší. I když prožíváte emoce, tak vypadáte dnes velmi relaxovaně a klidně, takže ještě pár minut do 12. tady budeme mít moderátorku a pozor i majitelku olivového háje, Klaru Doležalovou. Jaké jste vlastně měla letos léto? Byla jste na svém druhém domově na Jadranu? To víte, že ano, to by jinak nešlo, to bych nemohla žít, kdybych tam nemohla odjet. Vy máte, jak jsem tady zmínila, olivový háj. To je velmi zajímavé. Děláte vlastní olej, máte vlastní značku. Já tady ukážu olivový ostrov, Olive Island. Ano. Dokonce jste dostali cenu. Všechno na vás prozradím. To je prý vaše veliká vášeň. Je to obrovská vášeň. Kolik máme času? Tak hodinu třeba. Máme čtyři minuty, ale protože to je, já, když se kde rozvášním. Se to vzalo? Povídejte, kde se vzalo? No tak, když jsme začali jezdit na ostrov Šolta, tak vlastně se tam naskytla možnost koupit pár olivovníků, protože místní tam hodně jako pěstují olivy. Počkejte, pár je. To je dva. Pár jich bylo tehdy. Opravdu jich bylo pár. Malinký háječek to byl a my jsme jako říkali, že si budeme dělat olej jako pro sebe. A mimochodem, jo, na Šoltě měl olivové háje i už císař Dioklecián. No, takže to měl kousek ze Splitu. No, měl tam i lázně, to byla obrovská tradice. Mm-hmm. Takže ta půda je tam prostě stvořená jako k těm olivám, to je nádhera. No a mě se nám to jako rozrůstalo, protože dost těch místních se toho zbavovalo, protože prostě ono je s tím práce, hodně těch mladých se stěhovalo z toho ostrova pryč, takže za prací, že jo, takže se toho zbavovali a stále se ještě zbavují a nám to jako narostlo, takže vlastně už toho máme tolik, že jsme vytvořili vlastní brand a máme svůj e-shop a můžeme ten krásný olej nabízet i tady, no. No to já jsem ho dostala. A ještě to vlastně, ještě teďko čekáme na jednu věc, čekáme na značku bio. Protože on je teda jako opravdu hodně jako eko. Nemůžu říct to bio, na to nemám ještě právo, ještě nemám tu značku, ale vlastně je to všechno bez chemie, všechno lidské ruce, jenom ten slaný čistý vzduch, je to prostě nádhera. No tak zmínila jste, jaká kvalita to je a ta úroda, jaká letos byla, jako ta sklizeň bude až někdy na podzim? Ano, na podzim bude sklizeň. Úroda vůbec není špatná, zatím to vypadá dobře, nechci to zakřiknout, tady zaťukávám na zuby. My máme dvě odrůdy, ty jedny stromy říkal manžel, že úplně lehly pod těma olivama, že opravdu jich mají hodně. A ta druhá je trošku slabší. A to je právě hrozně hezká věc. Každá ta oliva má trochu jinou chuť v tom oleji, takže každý rok ten olej je trošku jiný. Záleží na tom, které té odrůdy se urodí víc. No a jak sklízíte? Ona prý nejšetrnější způsob je ruční. Ano, je to všechno rukama. A to se třese, nebo je na to nějaký jako gryf? Ne, normálně se trhá. Tam musíte došáhnout. Jako ta oliva se tak prostříhává, abyste tam došáhla a všechno vlastně rukama se trhá. A co tam člověk? Hází se to do plachty a pak z té plachty se to odveze autem rovnou do té lisovny. A rovnou se to slisuje a rovnou, co z toho vyteče, máte v té lahvi. Takhle nejdřív se to samozřejmě sedá. Asi 3 měsíce to necháváme v barelech, aby si ten kal ovocný sedl, aby nebyl zakalený ten olej. Vy jste řekla ovocný kal. Ano. Tak to bychom měli zmínit, že oliva je vlastně ovoce. Ano, oliva je ovoce. Což třeba mnozí posluchači dnes slyší poprvé. Takže mám ovocný olivový olej. Ovocný olej. A budu se moc těšit, ještě jednou vám za něj děkuji, až si ho poleju, ať už na nějaký salát, nebo používáte ještě na něco specifického, třeba na vlasy, Jako na kůži ho nepoužívám, na kůži ne. Ale vnitřně úplně na všechno. Můžete ho nalít úplně na všechno, jenom ho moc jako nezahřívejte zbytečně, protože ty zdravé látky z něj potom vyprchají. Klárko, náš čas také vyprchal. Moc díky za milá blízká setkání. Přeju hodně dalších moderátorských úspěchů, dobrou sklizeň a hodně zdraví vám i vaší rodině. Já moc krát děkuji za pozvání a přeji vám i všem posluchačům hodně zdraví a krásně, abyste krásně strávili zbytek léta. Takže já už jen rychle dodám, že mým dnešním hostem byla moderátorka Klára Doležalová. A ve čtvrtek se budu těšit živě v Radio Café Vinohradská 12, kde bude mým hostem herečka Ilona Svobodová a těšte se, zase něco upeču. Od mikrofonu se s vámi loučí Tereza Bebarová. Krásný den všem. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.